Dalším bodem je sedmička, informace o postupu výstavby na seřadišti. Jedná se o vybudování zdravotnicko-sociálního zařízení, obecně nebo nazýváme slovem Matouši. Pane tajemníku, můžete dát informaci? Informace, kterou jsem si vyžádal od pana doktora Matouška, máte kompletně přetištěnou. V podstatě bylo tam jedné zdržení ve jedném velké držení z městského úřadu Černošice o okruhu zemního plánování, kdy čekali na stanovisko, poté jim chvilku trvali ze stanoviska dotčených orgánů státní správy a dneska je to na stavebním úřadě podání žádosti o územní rozhodnutí. Já ještě doplním, že to, co řekl pan tajemník, proběhne 19. února, toto začne. Bude to projednat do 19. února. Je to neveřejné, protože se to týká soukromého subjektu, takže 19. února přečteme si výsledek. Já vás s dovolením musím poopravit, protože vím, jak funguje územní řízení. To, že je to neveřejné rozhodnutí zdejšího stavebního úřadu, nikoli to, že je to... Že se tam nemůže někdo přijít podívat, jo, myslím. Ale ten důvod není ten, že by to řízení bylo neveřejné, protože se jedná o soukromou osobu nebo stavbu soukromé osoby. Tak to není. Tak mě upravte. Takže já osobně se domnívám, že to oznámení o vykonání místního šetření nebo ústního jednání v této záležitosti mělo být zveřejněno prostřednictvím veřejné vyhlášky na úřední desce. To by mělo být, já si předpokládám, že tomu tak je, já nejsem stavební úřad. Není. Z toho dokumentu, který jste zaslal pro potřeby členů výboru rozvoje města, je zřejmé, že zdejší stavební úřad určil za účastníky řízení pouze pana doktora Matouška jako firmu RHD, jako vlastně budoucího stavebníka, Skansku, která vlastně pozemek, který obkružuje ten pozemek bývalého seřadiště, město Lepčice, protože je účastníkem územního řízení ze zákona, to je neopomenutelným účastníkem, a potom síťaři, kteří tam vlastní jakási věcná břemena přilehlých komunikací. A nikoho dalšího. Takže vlastníci rodinných domků, kteří tam bydlí v těch přilehlých komunikacích, ať už je to ulice Ukrytu, ulice Nerudová, Palackého, Na Radosti nebo Tržní, neví o tom, že se územní řízení na poměrně rozsáhlou stavbu na seřadišti probíhá. A z mého pohledu, jako člověka praktikujícího na stavebním úřadě, jsou tito lidé opomenutí účastníci řízení a kdykoliv se můžou přihlásit a říct, že byly opomenutí a v podstatě to řízení je zmatečné. V každém případě tuto informaci já nevím, a protože stavební úřad je státní správa, já jsem tuto informaci nevěděl, doporučuji, a nepřeju si žádné budoucí komplikace, doporučuji, a já si to beru za své, aby v tomto smyslu informoval stavební úřad, aby uvedl v pořádek tuto věc. Já jsem se dneska před jednáním zastupitelstva, teda děkuji panu starostovi, že nám to dal na vědomí, to vlastně bez té informace, kterou nám zaslal, protože to oznámení o zahájení řízení, bychom o tom nikdo nevěděli, dozvěděli bychom se to až dneska. Já jsem měla příležitost teda přijet trošku dřív a zastavit se na stavebním úřadě a na tom majitelnému jsem tak trošku jako zpravila o tom, že se domnívám, že ty účastníci tam jsou špatně stanoveni a že teda by ten okruh účastníků řízení měl být větší. A opravdu jsem přesvědčena o tom, že by to mělo být jako řízení s velkým počtem účastníků, zveřejněné na úřední desce města, aby se o tom všichni mohli dozvědět, protože všichni lidé z těch pěti ulic, které jsem jmenovala, můžou být potenciálně dotčeni minimálně tou stavbou při její výstavbě, při její realizaci, ale možná i potom při provozu. V každém případě jako udělám to, co jsem řekl, a s tím, že pravděpodobně v tom dojde nějak posunu, takže ten termín 19. nebudeme brát vážně, ale no, asi bude... No musí proběhnout, to už je vyhlášeno. Ale jak si uděláme, co je za dost potřeba? Já to říkám za ně, protože to je někdo jiný než samospráva. Ale je i mojí povinností... Jste šéfem celého úřadu, je i mojí povinností... Tak.
Já teda ještě bych k této věci ráda řekla, že si myslím, že se na tuto stavbu nebo tento záměr vztahuje v podstatě to usnesení, které tady zmiňoval Roman, o tom, že tyto záměry měly projít zastupitelstvem. Že v okamžiku, kdy se město nebo rada města k té stavbě vyjadřovala, tak než to vyjádření bylo adresováno a odesláno Matouškovi nebo firmě RHG, tak jsme s tím stanoviskem měli být seznámeni. To neproběhlo. Takže z mého pohledu je zde došlo k porušení usnesení zastupitelstva z toho roku 2017. A chci požádat radní města, aby dbala na to tu takto rozsáhlých projektů, aby zastupitelstvo bylo informováno, abychom měli příležitost se vyjádřit, případně doplnit to stanovisko města k těm stavbám. A napadne, když to potom probíhá takovým způsobem, že lidé, kteří přímo stavbují úřadu většiny, nejsou ani přizváni, jako účastníci řízení. Dobře, děkuji. Tak, přišlo vám návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o postupu výstavby na Seřadiště. Mělo by se to nějak lépe napsat to slovo Seřadiště, asi by tam mělo na pozemku číslo. Kdo je pro přijetí usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti? 1. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Děkuji.